Naše pásmo pokračuje drama. Naše pásmo pokračuje dramatickou scénkou. Válka není, všude mír. Kolega Hnízdo to ze skromnosti neuvedl, takže já doplňuji, že autorem výstupu je on sám. To je náš klub, ale on fašistu hrát nechtěl. Kdo to leze ze své skrýše? Fašista. A těžce dýš. Jen si pískej, fašisto. Spojenci jdou najisto. Jen si vrzni, jen si vrzni. Američané jsou v Plzni. A sovětské tanky jsou nedaleko za Prahou. Češi v britských oddílech mají spěch, mají spěch. Ze všech stran pálí český partizán. Píseň už ti dobře nezní, jdou sem političký vězni. Dovrzal si, fašisto, tu svou píseň smrky. Spojenci jdou najisto, společně tě drtí. Začíte, puste mi tam! Nehaš ho vejt! Kde je ten, co nosil k ní? Válka není, všude mír! No tak, co je to? Pane učiteli, že jste byl doopravdy vždycky voják a partizán. Jinak byste to tak krásně nemohl složit. Slovám jsem a slovám budu. Až jim byla katoše. Hrev! Válka není, všude mír a tak se podle toho budeme chovat. Budeme pracovat, ten hlavou, ten rukama, aby ta naše republika v srdci Evropy mohla být příkladem celému světu.